pěkné sochy, teda tady jako u těch sloupů. To je drsné. Tady jsou vrata, ale kam? To je... Tyhle vrata nikam nevedou. Za nimi je dolní patro starého křídla zámku. Vchod už je léta zazděný. Aha. Dobře. Tak můžeme jít nahoru, a nebo můžeme jít... No, v jídelně jsme byli a... Tady je knihovna, tak jdem do knihovny. Bude mi trošku trvat, než si zorientuju. To je Bates. Tady se z nikdo chlastá. Tak jo, tak si jdem sednout. Proč ne? Koukneme zase na erb ještě. Znak našeho rodu. Symbolizuje ano, ano. Naše šlechtická práva už od středověku. Dobře. Obráz nějaký pěkný. Mordred Gordon, krutý vládce z temných dob našich dějin. Jeho vládu ukončil vlastní bratr Markus, když ho roku 1213 zabil. Pejskové. No pěkné. Zajímavé. Není tu nic na tom obrazu zajímavého? Asi ne. Fajn. Kouknem do krbu. Oheň se musí udržovat v zimě i v létě. Jinak je zde velmi chladno. Tak se zeptáme Bejce. Jsem rád, že jste se vrátil, pane Samueli. Váš pokoj jsme nechali tak, jak jste ho zanechal. Díky. Kdybyste v něm chtěl uklidit nebo cokoliv jiného, řekněte mi. To je v pořádku. Všechno se seběhlo tak rychle. Neměl jsem ani čas napsat, že přijedu. Stačí jen říct, rád vám s čímkoliv pomůžu. Díky, nějak si už poradím. Potřebujete něco jiného, pane? Jo. No tak fajn, zeptáme se na zámek. Řeknu vám, Bejci, nic se tady nezměnilo od doby, kdy jsem odjel. Tolik let minulo, ale zdá se mi to jako měsíc. Stejná krajina, stejné počasí. Jako by se čas našemu panství raději vyhnul. Pane, mnoho se změnilo, když jste tu nebyl. Nic není, jak bývalo, věřte mi. Všichni stárneme a všechno okolo s námi. Sloužíme zde od mládí a nejlépe vím, jak toto místo dokáže člověka změnit. Posledních pár měsíců je to den ode dne horší. Jakoby nás postupně ovládala pochmurnost starých zdí, mezi kterými žijeme. Možná máte pravdu. Ani mě mezi těmito zdmi není zrovna nejlépe. Vzbuzují ve mně vzpomínky, na které chci zapomenout. Je v nich něco zvláštního, temného a to skličující ticho. Fajn. Tak si zeptáme, kdo je zase Robert. No, tam se navilíme. Bejci, nejspíš vám to bude připadat divné. Ale chci vidět místo, kde William vydechl naposledy. Ale proč chcete takovou věc, pane? Mám svoje důvody. Dobrá, následujte mě, když to musí být. Tam jsme sice byli, ale... Nevadí. Tady se stala ta hrozná věc. Jen po mně prosím nechtějte, abych vám to popisoval. Všechno už jsem řekl tomu detektivovi a nerad bych... To po vás nechci, Bejci. Tak proč to všechno, pane? Jen nevím přesně co... Kruci, myš! Našli jste tady něco neobvyklého? Pardon. Ne, snad jen... Všimli jsme si zvláštní skvrny pod věžním oknem. Tamhle. Nikdo neví, kde se tam vzala. Když dovolíte, rád bych se vzdálil. Jistě. Věděl jsem, že Bates nepochopí, proč tohle dělám. Ale něco mi říká, že věci se mají jinak, než se zdají. To je nějaký znak? Vypadá to jako nějaký symbol nebo znak. Měl bych si to nějak zaznamenat. No, nakresli si to někam, prosím tě. Vypadá to jako nějak... Měl bych si to nějak zaznamenat. Jo. Takže to nemá zaznamenané, ale jdeme. Nemá čím asi teďka. Ale rozhodně se k tomu vrátíme.
kam šel? Ještě jsem měla nějaké otázky, kruci. Tak si jdem podívat do knihovny aspoň. Jo, tady je asi, nebo to je zase někdo jiný? Aha. Herman. Co tu máme? Spousta knih pro dlouhé večery. Mm-hmm. Nemám čas si je teď prohlížet. Dobře. Tady řekne asi to samé. Tahle knihovna je plná starých knih zašlých prachem. Nemyslím, že by mě některá z nich mohla zajímat. Ok. Tak pokecáme s Hermanem. Doktore, můžu s vámi mluvit? Doktor. Doktore. Klidně mluvte. Zeptáme se na Williama. Jde mi o Williama. Vím, že jste byl jeho přítel a také jeho lékař. Jistě, jako celé vaší rodině. Můžu se zeptat, o co vám jde, Gordone? Pokud se chcete ptát na Williama, jistě uznáte, že na to není vhodná doba. Nevěřím, že zemřel náhodou. Je to opravdu divné, proč by to dělal. A ty popáleniny? Jaké popáleniny? Hluboká spálená místa, nevím, co je mohlo způsobit. Pokračujte. Ne, pane Gordone. Přijďte zítra za mnou, tam si s vámi rád promluvím. Dnes o tom opravdu nechci mluvit. Dobře, tak tedy zítra. Určitě přijdu. Doktor Herman určitě něco ví. Zítra si s ním musím promluvit. Dobře. Tady už nic, tady obraz. Koukneme na další obraz. Jeremy Gordon, Williamův otec. Tak a tady je nějaký bordel, tak to jdem prozkoumat. Staré knihy a svitky. Nejspíš spadly z té hromádky knih na židli. Nechceš to radši prohlídnout? Nevypadá dobře. Do střední části, ježišmarja, jak je velká ta knihovna. Velká, velká. Prosím tě, prohlídni si to. No. Mapa našeho panství. No, může víš. Se mi hodit. Vezmu si ji. Super. Máme mapu. Nějaká truhla. Je plná různých pergamenů a starých svitků. Žádný zajímavý mezi nimi nevidím. Dobře. Zadní část. Tady další knihovna. Tady je nějaká stará mapa. Koukneme na mapu. Ručně kreslená mapa světa ze 16. století. Globus. Zdá se, jako by tu něco chybělo. Čtvrtá, pátá, šestá... Počkej, cože? Mně se teda nezdá, že by tu něco chybělo. Nebo jestli jako tam mám zhánět ty planetky a pak je tam nastrkat. Zdá se, jako by tu něco chybělo. Jo, tak asi budem hledat planetky, no to bude super. Sice Pluto už neplatí, ale tady ještě jo. Černá soška. Soška drží v rukou něco zvláštního. Vypadá to jako nějaký klíč nebo amulet. Můžu se podívat blíž? Nemůžu. Himmel. Nemá smysl si ty knihy prohlížet. Žádná z nich mi nepomůže zjistit, co se stalo. Dobře. Williamův máme pracovní stůl. Často u něj strávil celé hodiny psaním. Kronika farnosti Wormhill. Je známo, že zdejší farnost je zde velmi, velmi dlouho. Dokonce i podle nejstarších knih a zápisů je zde tak dlouho, že snad jen zdi našeho hradu pamatují dobu jejího založení. Kostel dal postavit Marcus Gordon již tak dávno, že se tento datum již ztratil v mlze plynoucího času. Proto nezbývá, než odhadovat skutečné stáří budovy, neboť nebylo v minulosti nikoho, kdo by zapsal přesné údaje.
Ovšem budeme-li se držet názorů uznávaných odborníků v oboru dějepisném, nezbývá než označit za datum výstavby dobu kolem roku 1215 po Kristu. Traduje se, že Markus dal vystavět kostel na půdě pohanské. Na půdě, na jejímž povrchu zemřelo ve své době mnoho nevinných lidí. Není o tomto však přesného zápisu, ni jediné zmínky v žádných knihách, ani svazcích opanství či fařemně dostupných. Proto to z hlediska historického je toto pouhá domněnka nebo hůře, pouhé smyšlené pověsti kolující jako jedny z mnoha tímto krajem. Jedno je však více než jisté. Z tohoto období datuje se rovněž stavba akademie na Black Mirror. Jako u kostela na Worm Hill i zde, za výstavbou tak významné budovy, jistě stál Markus. Nová akademie s rozsáhlou knihovnou měla sloužit jako zásobnice vědomostí pro veškerý lid a také jako bezpečné místo pro uchování kroniky rody Gordonů, kterou Markus nařídil psát svým mudrcům. Ovšem osud v tomto Markusovi nepřál. Celá akademie vyhořela do základů dlouho po jeho smrti kolem roku 1512. Stalo se tak i přes horečnou snahu všech podaných plameny zdolat, kteří se k neštěstí seběhli z celého panství. Když viděli, že kvůli mocnému ohni již není šance na záchranu budovy, snažili se aspoň zachránit písemnosti uvnitř. Ne každému se ovšem chtělo obětovat život ve smrtícím žáru kvůli cárům popsaného papíru. Nebýt několika odvážných duší, nikdy bychom nevěděli, kdo byl Markus Gordon a nikdy bychom nevěděli nic o panství Black Mirror, o němž díky ztrátě většiny kronik víme i tak málo. Při krocení nenasytného ohně zemřel toho roku léta páně 1512 Garmur Gordon ve věku 45 let, jemuž budiž věčná památka za jeho statečnost. Nebylo nikoho, kdo by se o zbylé spisy a staré knihy dále staral. Proto vše, co zůstalo, bylo předáno do opatrování na faru Worm Hill do rukou otce Matyase. Tomuto svatému muži vděčíme za zachování kroniky a spisů stejným dílem jako Garmurovi Gordonovi a jeho lidem. Otec Matyas opatroval svěřený historický poklad pečlivě až do své smrti roku 1543. Od těch dob si kroniku rodu Gordonů spolu s ostatními spisy předávali po otci Matyasovi i všichni jeho nástupci až do dnešních dnů. No, zajímavé. U Jeremy Gordona, léta páně, 1632. Aha. To bude číst od znova, že? Je známo, že zdejší farnost je zde velmi, velmi dlouho. Dokonce i podle nejstarších knih a zápisů je zde tak dlouho, že snad jen... Jo, tak to odklikáme. Proto nezbývá, ovšem bude... Ne, už to čti. Zpátky. Tak co to máme ještě? Tam už mě nezajímá. Tady jsou nějaké budou šuplíky. Budou plné knih nebo starých papírů. Dobře. Nebudu je ani otevírat. Dobře. Fajn, tak tady už asi taky nic. Jo, tak jdem zpátky. No, jestli tam něco ještě, tak se zeptáme. Dnes mi už nic o Williamovi neřekne. Zítra za ním zajdu do jeho domu. Dobře. Co pak to tu je? Aha, tady jsou nějaké symboly. Celý vnější okraj je plný starých symbolů a znaků. Dnes už nikdo neví, co znamenají. Já bych věděla, možná tam je ten, co byl na té zdi. No. Jdeme jinam, zkusíme jít nahoru. Tady nějaký monolit, si to přečtem. Základní kámen původního hradu, který Markus a Mordred společně položili roku 1206, je z jediného kusu nějakého zvláštního kamene, nabitého jakousi energií, říkával William.
V jeho blízkosti je cítit atmosféra dávných staletí. Oh, co to je za obraz? Marcus Gordon, mladší z dvojice bratrů, kteří založili náš rod. Pešák. Něco zajímavého na něm? Asi ne. Dobře. Si to jen v rychlosti uložím, ať... Ne? Dobře. Haló. Jo, tady je vlastně menu. Moment. Takhle nahoře. Tak a jdeme se konečně podívat nahoru. Obrazy, obrazy, šuplíky. Nevím, co bych tam hledal. Tady je nějaký pokoj. Jennifer, žena Tobiase Gordona. Dobře. Robertova pracovna. Tam vlastně si máme jít pokecat. Já se tady podívám na noviny. Dnešní noviny, podívám se. A uvnitř je nějaký vzkaz. Co tam je? Roberte, tvůj dopis jsem dostal až teď. Dopis jsem dostal až teď, ale není to moje vina. Ten věčně připitý trouba, co si mu zaplatil, aby nám dělal poslíčka, mi ho donesl až dnes. O tvůj balík se postarám jako vždy, buď bez obav. Ještě, že se tady v tom zapadákově nikdo o nic nestará. PS. Raději dej příště tomu pitomcovi Markovi víc peněz. Roberte, tvůj dopis... Ten věčně o tvůj... Ne, nečti to už to znova, nečti. Dám to zpátky, ať to Robert najde, kde má. Viktorie má pokoj, kde je Viktorie? To je ta naše babička? Viktorie je ve společenské místnosti. Dobře, tak jdem teda za Robertem. Pokud se takhle nebudeme zasekávat na stojánky a podobně. Roberte, můžu s tebou chvíli mluvit? Ale jistě, rád si s tebou promluvím. Neviděli jsme se tak dlouho. Kolik to může být let? 12, možná víc. Dlouhá doba. Jsem rád, že jsi se vrátil. Nepřijel jsem natrvalo. Chtěl jsem se jen rozloučit s Williamem. Opravdu? To je škoda. Myslel jsem, že s námi zůstaneš alespoň pár měsíců. Možná časem změníš názor. Tak o čem jsi se mnou chtěl mluvit? Tak jo. Hrad chátrá. Jak dlouho ještě může v tomhle stavu vydržet? Stojí tu stovky let a bude stát ještě dlouho, to mi věř. Všechny nás přežije, stejně jako všechny naše předky. Ale staré křídlo je na spadnutí. Bylo na spadnutí už když jsem se narodil. A pořád stojí. Proč se ho nikdo nesnaží obnovit? Ale ano, asi před 100 lety se o to pokusil Werner Gordon. Proč říkáš pokusil? Nebyl první, kdo to v minulosti zkoušel. Ale nová stavba nikdy nevydržela déle než pár let. V těch zdech jsou původní základy hradu, které Markus společně s Mordredem položili. Jakoby staré kameny nechtěli přijmout nové. Opravdu zvláštní. Co se stalo na panství za tu dobu, co jsem tady nebyl? Je to zvláštní, ale nic důležitého si nevybavuji. Jsou na panství nové rodiny? Ne, nemyslím. Vlastně jediný, kdo se sem nastěhoval, je doktor Herman. Také máme jiného podkoního a zahradníka, než si znal. Nebyl jsem tu 12 let a nestalo se víc, než že máme dva nové služebné? Sem se nikdo nehrne. Vždyť to víš sám. Vůbec nic se tady nezměnilo. Až mě to děsí. Tak se zeptáme na Henryho, no. Morris a Henry se nemají zrovna v lásce, řekl bych. Jiskří to mezi nimi, ale když na sebe nenarazí moc často, tak je klid. Tak jako tak, nestarám se o jejich nicotné problémy. Ještě něco? Slyšel jsem od Morrise, že se Henry rád napije. To se mi moc nelíbí. Mně taky ne, ale nikdo jiný tu práci nechtěl. Takže mu tu jeho oblibu v lihu zatím trpíme. Ostatně ještě nic špatného neprovedl. Zatím.
Co si myslíš o tom, co se stalo Williamovi? Divná otázka. Co bych si měl myslet? Nevěřím, že to byla náhoda, natož sebevražda. Děláš ukvapené závěry, Samueli. Nemyslíš si snad, že to byla vražda? To neříkám. Ale kdo by se chtěl na sklonku života zabít? William byl už velmi starý muž. Podívej. William byl ve věži sám, když se to stalo, a dveře byly zavřené zevnitř. Cizí vinu můžeš rozhodně vyloučit. Proč tedy po sobě nezanechal dopis? To nevím. Nechci o tom přemýšlet. Snažím se na to nemyslet. Nemám nejmenší chuť se o tomhle dál bavit. Jak je možné, že to Roberta vůbec nezajímá? Jsem snad jediný, koho smrt Williama zajímá? Musím už jít. Vrátím se k práci. Fajn. Dobře. Ten je nějaký divný, ten Robert. Co pak to tu je? Tady jsme s Williamem hrávali šachy. Pamatuji si jako dnes, když mě učil první tahy. Tenhle kdysi daroval Robert Williamovi. Velký obraz. Williamovo oblíbené plátno. Namaloval ho někdo z rodiny. Asi před 300 lety. Tak fajn, tak jdem konečně do toho našeho pokoje. Jestli je náš. Dveře jsou zamčené. Čím máš klíč? Bates mi dal můj klíč. Můžu odemknout. Ano, to je postřeh, chlapče. Tak, jak se to používá? Takhle, dobře. Vůbec se to tady nezměnilo. Jako bych byl pryč jen pár dní. Vítej doma, Samueli. Jaké obrázky? Noční silueta našeho hradu. Kresby panství Gordonů ve Walesu. Namaloval je William, když tam jako mladý žil. Williamův portrét mé drahé Catherine. Kdo to je? Zemřela v těch hrozných plamenech. Jaj. Mou vinou. Vlastně nám umřela žena, nikdy pokud se nepletu. Neodpustím. A teď vidím teda, že uhořela. No tak to je smutné. Ty jsi zumil ruce? Tak fajn. Catherine si v něm každé ráno česala své krásné vlasy. Raději nevzpomínat. Co máme v šplíku? Album starých fotografií. Nechci oživovat vzpomínky. Nechám to být. Yeah.